V minulém videu jsme se věnovali Crashgate. Svarta je ti něco? Skandálu, který se stal přímo před očima fanoušků a za volantem monopostu Formule 1. Existují však skandály, které se neodehrály přímo na trati, ale v dílnách, kancelářích nebo i obchodech, kam si můžete zajít třeba i vy. Takové skandály se rodí za zavřenými dveřmi, daleko od kamer a přesto mohou otřást celým sportem možná ještě tvrději, než když to někdo pošle v Singapuru do zdi. Upsi. Tohle je Spygate, jeden z nejbizarnějších, nejzvláštnějších a nejdražších skandálů Formule 1. Abychom pochopili celý kontext příběhu, musím vás seznámit s mužem jménem Nigel Stepney, jeden z členů takzvaného Dream Teamu ve Ferrari, kde po jeho boku stál například Ross Brawn, Jean Todt nebo Michael Schumacher. Stepney byl jeden z klíčových mechaniků, nicméně po několika letech kolem roku 2006 měl ambice na vyšší pozice. Podobnou jako měl například Ross Brawn. V roce 2007 se v rozhovoru vyjádřil, že je nespokojen s jeho situací v týmu a chtěl by se posunout výš, ať už ve Ferrari nebo někde jinde. Nicméně během restrukturalizace byl Stepney přehozen na roli v továrně. Tam už neměl možnost cestovat na závody a to on vnímal ještě více negativně. Cítil se zrazen od svého týmu. Květen 2007. První trhlinky se začínají objevovat. V garáži u monopostu Ferrari těsně před velkou cenou Monaka se našel bílý prášek. Ale ne, nejedná se o mouku z Václaváku. Policie je zavolána, vzorky jsou odebrány a stejný prášek se najde i v kalhotech Nigela Stepneyho. Policie následně potvrdí, že stejný prášek se našel i v nádrži monopostu. Jedna z teorií tvrdí, že se jednalo o substanci, která měla poškodit chod motoru. 3. července 2007. Tým oznamuje, že Nigel Stepney letí z Ferrari. To asi není překvapením. Ten stejný den ale také oznamují, že podnikají kroky proti inženýrovi z týmu McLarenu. Ten chvilku zůstává ve stínu tajemství, ale následně je také odhalen. Jedná se o Mikea Coughlinna, který byl zároveň suspendován z týmu McLarenu. Abych vám přiblížil situaci, samozřejmě se nejednalo o kroky ve stylu českého internetu. Žádná Tari Style předžalobní výzva, ale opravdový průser. Ukázalo se, že Mike měl u sebe 780 stran dokumentace Ferrari. A to se nebavíme o instalatérských plánech v Maranellu. Tohle byly totiž extrémně citlivé informace jako technické výkresy, schéma monopostu, konstrukční uspořádání podlahy, fotografie, výkazy vývoje, testovací data, poznámky k výkonnosti a podobně. O kurva! Na základě všech informací, co jsem vám dal, asi máte tušení, jak se k těmto dokumentům Mike dostal, ale vsadím barák, že si netipnete konkrétní příběh. Teď se posaďte, dejte si kakajíčko, sušenky a poslouchejte. Představte si tuhle situaci. Žijete ve Wokingu, ve městě, kde sídlí tým McLaren. Žijete spokojený život, pracujete v místním kopicentru. Zrovna ten den máte šichtu a k vám do obchodu přijde žena. Má několik stovek papírů, které chce okopírovat. Zákazník je král, takže samozřejmě splníte vaši práci a dokumenty okopírujete. Vidíte ale, že se jedná o poměrně zajímavé informace týmu Ferrari a protože jste čistou náhodou obrovský fanoušek tohoto týmu, tak to nenecháte jen tak. Pro jistotu informujete celý tým v Maranellu a tím to vše začne. Tohle není vtip, takhle to vážně bylo. Nigel Stepney předal tyhle dokumenty přímo Coughlinovi. Žena Mikea, Trudy, přinesla tyhle dokumenty do kopicentra a nechala je okopírovat. Zaměstnanec tohoto obchodu byl čistou náhodou ale obrovský fanoušek Ferrari a když viděl, o jaké dokumenty se jedná, poslal e-mail. Bizarní situace. Jsi milionář, ani si nekoupíš multifunkční tiskárnu s kopírováním přímo domů. 16. července 2007. McLaren startuje svoji vlastní investigaci a potvrzuje, že nikdo jiný než Mike neměl přístup k těmto dokumentům. Samozřejmě se do středu dění naskytl i Fernando Alonso. V roce 2007 vedl velkou bitvu s jeho týmovým kolegou Hamiltonem a v celém McLarenu to tak trochu hořelo. V Maďarsku při kvalifikaci se chystalo na poslední kolo. Všichni měli ještě jednu šanci si zlepšit pozici. Fernando Alonso ale zůstal v boxu déle. Naschvál. Zdržel Hamiltona, aby nemohl začít svoje poslední kolo a Ron Dennis, šéf McLarenu, byl viditelně naštvaný. Ráno v den závodu se Alonso s Dennisem potkali a Fernando mu prý vyhrožoval, že pošle jeho konverzace s Coughlinem a testovacím jezdcem Pedrem Della Rossou, kterou vedli o dokumentech Ferrari přímo FIA. Ron Dennis asi totálně zmaten běží za šéfem FIA Maxem Moslem. Zmiňuje tuhle výhrušku Alonza, nicméně u toho zároveň tvrdí, že jsou to jen prázdná slova a žádné takové konverzace nejsou. Ačkoliv Alonso jen vyhrožuje, Max Mosley se na to začíná zaměřovat více. FIA oznamuje, že má nové důkazy v rámci tohoto případu. Také požadují kooperaci od všech jezdců, Hamiltona, Alonsa i Della Rossi, výměnou za to, že se jich následky nebudou týkat. A samozřejmě e-maily, zprávy a další důkazy potvrdí, že se uvnitř McLarenu pracovalo s informacemi od Coughlina. 13. září 2007 McLaren ztrácí veškeré body v šampionátu konstruktérů a dostává šílenou pokutu $100 milionů. To je dodnes rekordní pokutou v historii Formule 1. McLaren byl tehdy v rámci šampionátu jezdců v podobné situaci jako letos. Vedli o několik bodů před Kimi Raikkonenem. Nicméně
Nicméně tyhle kontroverze, interní bitvy vedly k tomu, že Räikkönen nakonec titul v Brazílii vyhrává. 29. září 2010 Nigel Stepney je podmínečně odsouzen na 1 rok a 8 měsíců. V roce 2014 se ocitá při autonehodě. Policie uvádí, že Stepney vystoupil z vozidla, vstoupil na vozovku, kde byl následně sražen. Nicméně není oficiálně potvrzeno, že by měl úmysl to sám ukončit. Tento příběh skončil smutně, ale je názornou ukázkou toho, že ve Formuli 1 se nezávodí pouze na trati. Je to hra plná kliček, intrik, ale i podvodů. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a follow na Instagramu. Díky.